So that's about Raphael Kubelik. And now maybe something out of the Czech Philharmonic, because you became the music director of Bavarian Radio Symphony Orchestra. And could you tell us a little bit how that happened, why you chose them and why they chose you? Of course, I had this extraordinary experience with them, aged 15. As extraordinary as an audience experience can be. I didn't conduct them for many years. I did almost no guest conducting. But I became a good friend of the much missed Maris Janssens. And Magdalena used to work also with Maris a lot, but so he would just come and have dinner with us. We still have all the cuddly toys he gave to the children. And Maris was very persuasive. And finally he said, look, you just have to come to try. And I thought at this time probably all German orchestras are like the Berlin Philharmonic. The Berlin Philharmonic is wonderful, but not an easy horse to ride, shall we say. It's like thinking of all footballers are Cristiano Ronaldo. When I came to the orchestra in Munich, within 10 minutes I realized, oh, this is a very different type of German orchestra. Equally great, but totally different. And we made friends from them. We thought, okay, we keep in touch. And I thought I would go every year once or twice, not thinking that Maris was so sick that it was a miracle he had survived all those years. When they asked me, I felt this was such an important link. Also, it was so important at this time now to be close to the family. This was through the COVID time. And the family, we had all been together much more than ever before. And I saw how this changed things. Oh, this is important. I should be closer to home. And so I'm with a great orchestra within easy train ride of Berlin. Oh, it's not so far to Prague either, I found. Tak ptal jsem se tedy na to, jak se stalo, že loni tedy nastoupil jako hudební ředitel, šéf-dirigent symfonického orchestru Bavorského rozhlasu, a tak ta cesta vedla přirozeně obrazně až od toho zážitku v 15 letech s Kubelíkem, ale Simon Rattle moc nehostoval, když byl šéf-dirigentem berlínských filharmoniků. Nicméně Maris Janssens, který tedy šéfoval v Mnichově, šéfoval taky v koncertebalu v Amsterdamu, tak byl jejich velmi blízkým rodinným přítelem. Chodil k ním na večeři, Simon Rattle říká, že mají ještě všechny hračky, které přinesl jejich dětem, a že Maris dokázal být velmi přesvědčivý. A tak dlouho ho přemlouval, aby to vyzkoušel, že musí přijet k symfonickému orchestru Bavorského rozhlasu, až to tedy udělal. A překvapilo ho, že německé orchestry jsou výborné, ale třeba berlínská filharmonie, přestože to je vynikající orchestr, možná nejlepší, tak jak říkám, není to kůň, na kterém by se snadno jezdilo, jako byste měli fotbalové mužstvo, kde všichni jsou Cristiano Ronaldo nebo Lionel Messi. A je složité s nimi pracovat. Tak když přijel do Mnichova, tak tam našel velice odlišný orchestr. Ne v kvalitě, kvalitativně byl srovnatelný, ale povahou a tím způsobem práce byl jiný. No a tak vzniklo přátelství, které pokračovalo. On si nebyl vědom toho, jak moc byl Maris Janssens nemocný, že vlastně byl zázrak, že se dožil toho věku, kterého se dožil.
oslovil, aby se stal jejich šéf-dirigentem, tak to přijal a mimochodem i z rodinných důvodů, protože během covidu si uvědomil, jak je důležité být s rodinou a ne pořád cestovat. No a Mnichov je poměrně pohodlně dosažitelný vlakem z Berlína a teď tedy pan dirigent zjistil, že Praha je vlastně z Berlína taky poměrně pohodlně dosažitelná. Maybe we're still in Rudolfinum, so we should say at the end something about Czech music. It doesn't have to be anything specific, just what you like, something about your favorite pieces, maybe whatever you'd like to say. I think the simplest thing is to say, if I look back, a lot of my life seemed to be leading in this direction. I did not know that, but I look and I see. I became an opera conductor because I fell in love with Jan Hacek as a teenager, and that has stayed with me my whole life. But I'm sure I became a musician, enormous way because of playing endlessly Dvořák's Slavic dances with my father as piano director. These things that you start with stay with you for life. So I'm very happy to be swimming in this wonderful ocean of Czech music. I look forward to learning and discovering and playing much more. Cimrman by měl radost, máme moře. Tak, bylo to sice krátké, myslím, že to šlo krásně v podstatě, že tedy Simon Rattle se stal operním dirigentem prostě proto, že se zamiloval do Janáčka, do Janáčkových oper. A úplně tedy na začátku říkal, že tak nějak celý jeho hudební život jakoby vedl sem, nebo jakoby tam pořád byly linky, které sem vedou. A jedna z nich tedy byly ty zmíněné Janáčkovy opery a druhá slovanské tance Dvořákovy, které hrával s tatínkem taky už od dětství. Takže říká, že zkrátka plavat tady v tom oceánu české hudby, že mu přijde úplně přirozené a krásné a těší se na to. And there is of course something incredibly special about playing Czech music here with this orchestra. You start it and you realize, oh yes. Thank you.